No, oranžový, ne 2. No, co ti můžeme ještě nabídnout? Asi už nic. Ráno baseball znovu. No, to jo. Ale to fakt, pojď nahoru. Už je to trapný. Jo, jsi trapnej. Pojď. Nebudeme si tady sami pro sebe. Ty to byla prdel, nevím, co fakt byly do ty schody. Nebo chvátková. Hej, to bych se Ty vole, to takový... A to je trapný to ticho, tak udělá aspoň nějaký malý zvuk. Zapomněl jsem dělat bu. Ty vole, bych se počula smích. Lížu, píču celý den. Serte nej, máme tady čokoládu na zemi, chceš? Já si dám bumpary. Hele, zmrka. Fakt dělej, jak to bára sní, jo? Já jsem dneska rozežraná, jo, bacha na mě. Kašlem na něj, do toho dotyčnýho. Tak tam dělá třeba Bůh více.